Dámy a pánové, vypadá to, že jedeme. Jsme online. Dobrý den, je krásné poledne a říkáte si, jak to, že vydátor zrovna streamuje v takto nekřesťanský čas. No opět po dlouhé době máme konečně hosta a budeme mít další Fulbrightovský rozhovor, na který samozřejmě vítám našeho hlavního autora, vydátora Ladislava. Nazdar, Ladislave. Bus. A naším dnešním hostem je Ondřej Novák z katedry jaderných reaktorů na FFI ČVUT v Praze a také kolega Fulbrightista, který se o tom, jak využívat jadernou energetiku mírovým způsobem, poučil v mírových Spojených státech amerických. Zdravím vás, Ondřej. Ahoj. Laďo, předávám ti slovo a jinak, kdybyste v přátelé měli nějaké dotazy na hosta, potažmo i na nás, tak je pište do chatu a když budou krásné a úžasné, tak je vyčteme. Ladislave, předávám ti slovo. Jo, já ještě jednou vítám. A jelikož samozřejmě dnešní téma je nějakým marginálním způsobem kontroverznější, než když jsme třeba, já nevím, řešili tady výuku hudby, tak se asi rovnou začnu takovou jednoduchou otázku. Jaká je budoucnost jádra podle vás a no, podle tebe? A protože já mám občas dojem, že někteří lidé jako buď čekají, že za chvilku jádro tady nebude potřeba kvůli tomu, že dorazí skvělá fúze a budeme si tady topit fúzní reakcí, anebo naopak, že to vyšachujou solární a větrné elektrárny a taková věc jako štěpení nebude už potřeba nikdy. Jo, to je dobrá otázka, ale já si myslím, že to tak není, že ta budoucnost je jako velice důležitá a jistá pro to jádro. A fúze tady bude, ale bude tady možná za 100 let v takovém stavu, aby to bylo funkční nejen jako z vědeckého hlediska, ale ekonomicky průmyslově nasaditelný. Ty fúzní reaktory podle mě budou až za dlouho. Já si třeba si myslím, sám se toho nedožiju. Takže do té doby prostě s tím nemůžeme počítat, myslím, že ještě další 100 let ne. A ty obnovitelné zdroje, jako to sluníčko a ten vítr, oni jsou dobrý, ale kompletně z nich stavět tu síť není úplně jednoduchý a nejde to. Takže myslím si, že pro ten region té střední Evropy je to jádro jedním z velice důležitých stavebních bloků té energetiky. A ještě jedna věc. A jádro není jenom energetika. Spousta věcí se v jaderných reaktorech vyrábí nebo připravuje a používají se jaderné reaktory jako pro medicínu nebo pro různý průmyslové aplikace. Takže kdybychom tím nevyráběli elektřinu, tak je budeme potřebovat už třeba křemík, co máme v telefonu, polovodič, tak se vlastně dopuje v jaderném reaktoru. Takže je to technologie, která se používá i mimo tu energetiku. Já díky za tuhletu poznámku, protože zrovna včera jsem měl tu čest být na veletrhu v Ampéru v Brně, kde jsem mluvil o našem výzkumu astrofyziky, do které je zapojená Olomoucká univerzita. A ptali se mě na to samé. Je to i něčemu důležité mimo studium vesmíru? Jako, je to něčemu užitečné pro mě? A ptala se mě nějaká návštěvnice a také jsem přemýšlel, jako, jak jí to podat. A nakonec jsem dospěl k stejném pointě, jakože třeba ta radioaktivita nebo směrované paprsky částic by se daly de facto využít třeba při lékařských účelech na nějaké ty řešení nádorů a tyhle ty záležitosti. Ale ona i ta elektronika je asi jako dobrá odpověď. Takže vlastně ta jaderná energetika není teda jenom o té samotné energetice, ale také o spin-offové technologii, která lze využít i pro veřejnou populaci. Jo, ale ne v budoucím čase, ale je potřeba to říct v současném čase. Je to jako v současné době využívaný. Takže to není nějaká hudba budoucnosti. A to jsou, tady jsme teda jako řešili, abych se vrátil zpátky trochu té energetice, když tak pak si o spin-offech můžeme ještě potom vykládat. Ale tady to jako teda platí pro tu střední Evropu, jako pro Česko. Jsou na tom, jak je to jako třeba odlišný stát od státu, pokud to vůbec jako lze nějakým způsobem jako takhle posoudit, jak je na tom prostě jádro, jestli ho, já nevím, Niger bude potřebovat stejně nebo více než my, nebo jestli naopak třeba jako Japonsko by se k němu mělo vrátit jako z nějakého. Nějak jako obecně se ptám, jaký jsou ty nejdůležitější faktory při mezi státem a hlediska energetiky. Jo, no, prvně záleží na spotřebě. A my třeba jako v té střední Evropě máme větší spotřebu přes zimu než přes léto.
A teď se to ještě bude asi tím, jak se budou používat tepelný čerpadla, zvyšovat ten rozdíl. Takže ten problém energetiky v Čechách není léto, ale zima, kdy máme velkou spotřebu a sluníčko nesvítí. A když se podíváme do Španělska, tak tam nemají tu zimní topnou sezónu a můžeme říct, že mají buď to celý rok stejnou spotřebu, anebo přes léto mají vyšší, protože běží víc klimatizace. Takže pro ně třeba ty soláry jsou jako lepším řešením, no dokážou toho vykrýt víc, než tady v té střední Evropě, nedej bože, kdybychom se posouvali víc na sebe. Takže je tam tenhle ten podle mě první velký rozdíl. A pak záleží i na tom jak jako ta země je průmyslová. Že elektřinu u nás tak nespotřebovali jenom domácnosti, ale hodně velké firmy. A já myslím, že to je cca půl na půl, kdybychom řekli velkou odběr, malou odběr. Takže polovičku té elektřiny, kterou vyrobíme, tak spotřebují ty velké fabriky. A pak je otázka, že v té Africe, když to budou používat jenom nějakým ke svícení a té klimatizaci doma, tak to bude úplně něco jiného, než když prostě máte tady velký hutě nebo velký chemický provozy, který to vytěžuje. Navíc ještě přijde určitě víc robotizace do průmyslu a ta nahradí ty dělníky, co papají tu svíčkovou, dělníkama, který jedou na elektřinu. A tam zase poroste zase spotřeba. Takže tady jakoby v té České republice my máme tady ten problém s tou zimou, kdy musíme topit, svítit a to sluníčko nám nesvítí. Navíc nemáme, že jo, moře nebo nějaké jiné zdroje. Když si Ladislave zmínil to Japonsko, tak Japonci ty mají jakoby taky nedostatek vlastně energie, protože nemají moc vlastní zdroje jiné a buď musí stavět větrníky. A třeba u nich se větrníky blbě staví u moře, protože mají pobřeží, kterým strašně rychle klesá dolů. Že tam nemají nějakou jako oblast, kde je tam voda mělká, ale prostě jim to hůpne do hloubky hned. Takže tam těch větrníků se nedá tak jednoduše dost postavit u toho pobřeží. A pro ně třeba z tohohle pohledu to jádro je vlastně jedním jako z docela šikovných řešení. No a když se teda jako, já ať u toho nezůstanem nějak strašně moc dlouho, ale když jsi to nakousl, že Španělsko je na tom jako líp, tak se nabízí samozřejmě jako nějaký, a už se to nějaký pár let jako zpátky i řešilo. Ema, co kdybychom prostě si postavili na jihu hodně moc těch solárních elektráren a přesouvali tu energii na sever k nám, nebo třeba ještě víc potom na sever, nebo co kdybychom to místo Španělska postavili třeba na Sahaře, tak já nejsem si úplně jistý, jak moc je už tohle to tvoje téma, ale pokud je tohle to, pokud na to máš nějaký názor odborný, tak hurá na nás. Jo, je to jako, nejsem odborník na tuhle část, ale sleduju to dost intenzivně. A v té severní Africe to prvně začíná jako politickým problémem. Jo, když se podíváte na ty státy, tak každý tam je úplně stabilní. Takže je to se vybudovat si nějakou závislost na něčem. A pak i ten transport není jako úplně nejjednodušší. Třeba Němci vlastně v rámci té své energetické transformace tak mají vlastně největší problém se stavbou toho vedení vysokého napětí. Že nemůžou dostat tu energii z toho severu, z toho Baltu, dolů na ten jich toho Německa. A to je pro ně, podle mě, ten největší problém, co se týče té energetické transformace. To, že to lidi nechtějí mít za barákem. Takže myslím si, že by to bylo jako velmi, velmi velké řešení, které není úplně jednoduché a ty výkony, které bychom museli přetahovat, by byly obrovské a asi by to nedávalo smysl jako v tomhle směru. Samozřejmě, jakoby je potřeba tu energii podle mě spíš vyrábět lokálně a snažit se ji nevozit nějak moc daleko, zdaleka. To je dobrá poznámka, protože já třeba jako fanda sportu, který dlouhou dobu sledoval rally Paříž-Dakar, která se jezdila v Africe, tak teď už se 10 let v Africe nejezdí přesně kvůli těmhletěm bezpečnostním důvodům. A to vlastně rally Dakar trvá 2 týdny a stejně to tam není bezpečný organizovat, dovést tam velkou skupinu lidí. A teď taková nějaká masivní elektrárna, jako já sám kdysi v dětství jsem snil o velké solární Sahaře, která by pokryla celou Saharu a solární panely by pak napájely Evropu, ale dvě války by to za A vyrušily, anebo by nás pak drželi pod krkem a vlastně to vedení, to jsem třeba ani nevěděl, jakože vlastně je opravdu problém i tak relativně jednoduchou věc, laik by si řekl, tak postavte dráty, že jo, a tahejte elektřinu, ne, ale tak prostě asi to tak jednoduchý není. A proto ta lokalita je důležitá, ale zase na druhou stranu ne všichni chtějí jádro. Kromě teda nás, pro nás je, jestli chápu, jádro takovým dost dobrým hobby.
že v České republice se na jádro dívá odjakživa spíše pozitivně. Na druhou stranu Evropa kolem nás ne toliko, i když současný stav politické situace v Evropě a v Ázii, řekněme, možná jedné energetice zase nahrává. Jo, ale tak Evropa se na to jádro kouká jak kde. My tady hodně žijeme v tom, že se bavíme o Německu, o Rakousku, kteří se na to nekoukají dobře. Ale když se podíváte do Maďarska, do Polska, do Francie, do Británie, no tak jsou zase státy, které to jádro intenzivně podporují, takže se to nedá takhle jednoduše říct. Každý ten stát má jako na to svůj názor a názor se časem mění. A tady u nás ta podpora docela je, ale samozřejmě se to může změnit. No. Tam u toho, já vždycky říkám, jako ono to jde postavit z těch solárů, ale bude to stát strašlivý peníze. A jako technicky to řešení existuje, ale ta cena té elektřiny byla tak bizarní, že to nedává smysl. Jako. Takže, a když se teda, tak. Jo, když se teda no, vrátím k těm konkrétním elektrárnám, tak hodně často se teďka, nebo jako my docela na Vyrátorovi často jako mluvíme o malých modulárních elektrárnách typu New Scale. Ten myslím, že už se snad nějak jako i infiltroval do ČEZu, nebo je tam nějaký, jako, nějaká spolupráce. Jak ty se na to díváš? Budeme tady všichni mít za brákem malý New Scale pro město a budeme mít prostě za nějakých XY let, bude to spíš takhle jako decentralizovaný a malý a menší bloky, nebo to je jenom pro nějaký jiný využití? Určitě tady budeme ty bloky mít, třeba já doufám, že se to jako nezblázníme nějak. Ale asi to nebude za každým barákem, protože to není úplně, ty velikosti toho New Scaleu, tak to zase jako nejde za každý barák postavit třeba kvůli tomu, že tam není voda na chlazení. Potřebuješ tu mít nějaký, jako, nějakou ještě další infrastrukturu. Ale asi jich tady budeme mít víc. Ten důvod je ten, že ty elektřiny bude potřebovat strašně moc. A nejen, že nám jako poroste spotřeba, ale tím, jak budeme dekarbonizovat tu energetiku, tak musíme nahradit dopravu, která je teď fosilní, musíme ji dostat, buď ji dostaneme do čistě elektromobilů, anebo ji dostaneme do vodíku, což znamená, že budeme potřebovat elektřinu na to, abychom vyráběli ten vodík nebo energii takhle. A pak budeme chtít dekarbonizovat určitě teplárenství, že, nebo topení, což se třeba dneska dost intenzivně děje, že lidi začínají si kupovat ty tepelní čerpadla. A to je taky spousta energie, kterou musíme někde najít. No a pak ten průmysl využívá spoustu jako tepla z plynu, nebo plynu k nějakým jiným aktivitám. Já nevím, třeba koks na koksování. A koks, když si nahradit, tak ho nahrazu vodíkem. A to je další jako strašně velké množství energie, který budu potřebovat. Takže myslím si, že to skončí na tom, že budeme stavět velký bloky a malý bloky, protože budeme prostě potřebovat každou věc, co bude vyrábět elektřinu. No. A hlavně teda v té zimě. A jak jsi teda říkal, že v Evropě i přes různé pohledy na tu jadernou energetiku se samozřejmě ten pohled může velmi rychle změnit, jak nám ukazuje současná situace. Ale jak je to s výstavbou větších třeba jaderných elektráren v rámci větších evropských zemí? Protože třeba Francie je známý jako takový typický proponent energetiky. A jsou nějaké už dlouhodobější plány, nebo spíš ty plány jsou naopak na odklon? Francouzi, tam je to třeba zajímavý. Tam oni si schválili před několika lety zákon, že v podstatě nezvýšejí instalovaný výkon v jádře. Jo, že, takže tu elektrárnu v tom Flamanville, tak aby mohli zapnout ten nový blok, tak musí odstavit nějakou jinou elektrárnu. Protože jako jeden z důvodů, proč nespěchají, proč je ten Fessenheim, který teď vypínali, tak ještě běžel do teďka, byla to jako elektrárna naprosto v pořádku. Jo? A teď teda od tohohle toho trochu opouštějí, protože se ukazuje, že to byla jako nějaká vláda, která byla víc jako dozelena, nebo tím, no, dozelena, byla v úvozovkách dozelena, jo? Podle mě. To. Takže ty jakoby tolik jako neměli ten tah na branku, protože to nebylo potřeba. Na druhou stranu taky se tam léta nic nestavilo a ta zkušenost prostě vyprchá a znovu to rozjet tu stavbu a naučit se ty projekty řídit v takového rozsahu, tak je prostě náročný. No. Nevím, jestli ti odpověděl na tu otázku správně, nebo ještě můžu určitě doplnit. A tam, no a když se podá člověk jinam, tak to prostě ty zpoždění tam jsou
A kvůli tomu, že prostě dlouho nic nedělali a teď se to na tom vlastně znova učí. Když se člověk podívá do té Asie, kde prostě na rozdíl od té Evropy ten hlad po té energii byl, my jsme v té Evropě nový zdroj nepotřebovali. A to budeme potřebovat teď, když budou ty starý do důchodu. Jo. Teď, tak v následujících 30 letech to bude muset dost výrazně obměnit tu flotilu energetickou v Evropě. V té Asii tam to začalo strašně růst, už pár desítek let zpátky. Takže oni prostě potřebovali stavět nový a nový zdroje a proto jim to tam jako jde líp, protože taky samozřejmě se to na první dvou naučilo a teď to tam seká, jak se říká, jako Baťa cvičky a už jim to jde jakoby výrazně líp. Třeba to jsou zrovna ty Číňani, který prostě spouštějí jeden blok za druhým. Ale když se podíváte na to, kolik jakoby procent celkový energetický spotřeby tvoří jádro v Číně, tak je to strašně málo, protože ten hlad po té energii je tak obrovský, že tam prostě, já nevím, si každý týden připojil novou uhelku nebo něco takového, tam prostě tam to jedou na tom uhlí úplně neuvěřitelně. A třeba ta vodní energie, když se podíváte na ty tři soutěsky, jak bych řekl, prostě mega elektrárna, tak v podstatě jako v tom čínském kontextu toho té spotřeby, tak je to nic. Takže tady u nás se to podle mě rozjede, až když se bude stavit třetí, čtvrtá elektrárna, tak to bude šup, šup, ale samozřejmě s tou první bude vždycky problém, jako v té Evropě, když se ta firma to naučí. Já bych se možná ještě na chvilku vrátil k těm modulárním elektrárnám, já jsem teda zmínil ten NuScale. No. Víš o tom něco konkrétnějšího, nebo třeba je to, nebo jsou i nějaký jako jiný modul, já vím, že těch modulárních jako designů je víc a NuScale je takový jako spíš často jako skloňovaný, ale jak moc můžeme očekávat, že tady to já nevím, prostě se třeba rozšíří i právě po nějaký Asii, nebo jak moc to prostě bude po boku těch starších designů, těch velkých elektráren a jak moc to bude jako separátní nějakým způsobem? Vím o tom to hodně, ale teď jak to správně odpovědět. Těch konceptů, těch SMRek je hodně, který se dělají. NuScale, řekněme, jako nejdál v tom běhu k tomu cíli. Jo? A hodně do toho šlápli Britové, Francouzi, Korejci. No, těch reaktorů, těch konceptů, a Rusové samozřejmě ty mají taky, a ty jsou taky jako na tom dobře. Takže těch konceptů a těch reaktorů jako běží hodně. Jakoby v nějaký fázi toho končícího vývoje, bychom mohli říct. A není to nová technologie, malý reaktory tu byly vždycky s námi, a buď v podobě nějakých těch výzkumných reaktorů, který teda měli jako jiný cíl a smysl, ale byly taky malý, případně reaktory na letadlových lodích na ponorkách, to jsou vlastně taky malý reaktory. A třeba ty Britové z toho dost intenzivně vycházejí, že vlastně vzali reaktor, co je dělaný na ponorky a upravili ho do podoby takovou, aby to postavili jakoby pro komerčního zákazníka. Takže to není jako, není to něco novýho. A myslím si, že ty malý reaktory se budou stavět souběžně s těma velkýma, protože každý má jakoby svoje výhody. Ty malý reaktory mají výhodu toho, že můžeme dát do lokality, kde se ten velký reaktor nevejde. Případně do lokality, kde už nějaký energetický zdroj byl, ale odešel do důchodu a byl menší. Jo, třeba klasická uhelka, tak nemá prostě, není to lokalita, kde je 1500 nebo 2000 gigawatt instalovaný výkon elektrický. Tam je třeba nějakých 600-800 megawatt elektrických. No tak tam šoupnu pár malých modulárů, je to vyřešené. Jo, a ta náhrada je vlastně vyřešená takhle. Na to dost cílí právě ten NuScale v Americe, kde by se takhle měly vlastně nahrazovat starý uhelní lokality. A stejně tak to bude asi tady u nás v Evropě. Ty velký reaktory mají výhodu toho, že zatím vycházejí levněji nakonec na tu vyrobenou elektřinu. Je tam jako, ta počáteční investice je samozřejmě výrazně větší, je to prostě raketa peněz, kterou někdo musí dát na stůl, ale pak, když se to jako spočítá dlouhodobě, tak to je pořád levnější ta elektřina z nich než těch malých. A to se může časem změnit, až ty malí budou se vyrábět sériově, což zatím jakoby není, ale to je ta vize, proč by to mělo fungovat. No, plus teda mají ty výhody, že můžeme dát i do jiných míst. Tady třeba v České republice těch lokalit na ty SMR je výrazně víc než na ty velké jaderné bloky. Takže takhle, já nevím, co jste ještě k tomu doplnit. Já bych spíš se jako dozeptal, ona sice ta, no. To zní dobře, že budeme mít malé reaktory, které se dosadí tam, kde třeba chceme odstavit uhelnou elektrárnu, ale současný stav, to je furt jako teoretická představa, protože ještě nemáme komerční malé jaderné reaktory. Jako vím, že třeba v České republice je do toho zapojen, myslím, ČEZ. Ano.
ale protože třeba, jak jsi říkal, Čína je hladová po energetice a aby pokryla svou spotřebu, tak vždycky musí rychle postavit elektrárnu. Postavit jadernou elektrárnu tak jednoduché není, OK, tak postaví uhelnou elektrárnu nebo napojí, ale ten idealizovaný stav, do kterého se asi tak všichni chceme dostat z hlediska energetiky a ekologie, pokud budeme řešit, že jaderná energetika je ekologická, tak ano, přivezeme nějak malý jaderný reaktor a zapojíme ho. Ale tento stav je otázkou, máš nějaký třeba odhad, kdy tohle ta věc mohla být seriová? Já si myslím, že 2036, po tom roce podle mě 30-35, to podle mě bude už, že to pojede ve velkým. Myslím si, že tam to už jako začne a že ten NewScale, tak ten plánoval, že v roce 2030 si budeš moc jako zajít do obchodu a kouknout se na cenovku a objednat si ho. On to bude mít trochu později, ale myslím si, že třeba těch 36 už by to reálně mohlo být takhle jako k dispozici a rozjet se ta stavba. Takže kolem toho roku 40 to podle mě se začne růst jak houby po dešti. No, tam pak je zase otázka jako výrobní kapacity. V té Číně je problém prostě, že na to nemají kapacitu to vyrábět, než že by to jako nechtěli dělat. No, protože je to prostě, musí se to jako ten průmysl, aby se rozvinul do tak obrovitánského množství energetických jako výrobků, tak tomu samozřejmě nějaký čas trvá. Ale jakoby bavíme se tady o nějakém v roce 2050, když se bavíme o nějakých takových jako dekarbonizačních cílech a i vůči tomu našemu uhlí, tak těch 36 nebude, jako, že bychom se od něj oprostili. Takže prostě dřív než fůze, OK. Jo, ano, ale je to tak prostě, jako, nechci říkat, že vytloukáme clean cleanem, ale my teď máme tady prostě uhelnou energetiku, nebo fosilní, prostě založený na ropě, plynu a uhlí a toho se chceme zbavit. To je ten náš jakoby momentálně akutní problém. No a proto podle mě musíme udělat úplně všechno, co můžeme, a to je prostě stavět, co jde. A budeme takhle to stavět, co jde, prostě ještě v roce 2050. A ani v tom roce 2050 jako Evropa dekarbonizovaný. I přes ty jako oslavní cíle. A to i když se budeme snažit. Jo, to není jako, že bychom to nějak jako pojikotovali. Tak já bych se možná pošel z těch velkých globálních témat, které byly takové odlehčení na úvod o tom, že se dočkáme teda možná nějakých významnějších posunů v energetice za 28 let nebo plus minus nějakou tu dekádu. Já bych možná šel víc k tobě, čím konkrétně ty vlastně na těch reaktorech budoucích skvělých potenciálních nových budeš přispívat, co je vlastně tvůj hlavní předmět zájmu a tím se dostaneme třeba i k té Americe. Jo, tak jako, když se ptáš, čím přispívám, tak asi budu přispívat dvouma oblastma. Působím na ČVUT, na univerzitě, takže budu přispívat tím, že tady budou chodit chytrý lidi, kteří tomu budou rozumět a budou moc oni přispívat tomu vývoji dál. Takže to je první jakoby ta oblast. No a ta druhá oblast, tomu část, čemu já se jako věnuji, tak je vlastně detekce záření, detekce neutronů a její aplikace do vlastně doměření v jaderném reaktoru. A hlavně teda měření nějakých rychlejch přechodových procesů. Takže jevy, které jsou krátkodobé, které závisí na čase, které se v tom jaderném reaktoru dějí. Takže jak to vypadá, když já nevím, ráno, když přijdeš do práce, tak jdeš do reaktoru, nebo sedíš u počítače, nebo nějak střídáš, nebo popiš to mě jako lajkovi, který moc často záření nedetekuje a nepracuje na ČVUT a byl jsem v tom vašem, vlastně do toho vašeho reaktoru, když jsem byl tam u vás, ale nevím, jak moc tam prostě často jako zavlíte a něco měříte nějaký částice nebo něco takového. Jo, spousta, dneska ta věda se nedělá jenom čistě experimentálně, ale často času člověk stráví nějakým jako čtením o nějakých výsledků jiných lidí, že jo, takže nějaký načítání si, co kdo udělal jinde. A hodně se člověk věnuje jako simulaci těch jevů, to znamená, že to na počítači počítá a to ať už jakoby chování toho reaktoru nebo chování toho detektoru nebo nějaký jakoby designový prvky toho detektoru. Já nevím, jak tlustou máš udělat nějakou vrstvu něčeho, tak to se dá napočítat a analyzovat si to vlastně ne tím, že jakoby to vyrobím tisíc různých variant a pak to měřím, ale že to prostě napočítám a zoptimalizuji si to jakoby pomocí toho výpočtu, což je velká část té práce, kterou člověk dělá. No a pak
Pak samozřejmě, když vyrábíš detektor, tak nějaký čas trávíš tou výrobou samotnou, což ale jakoby, řekněme v tom podílu docela krátký čas a měříš, a získáváš ty data. No ale jakmile jako na něm něco naměříš, tak samozřejmě pak trávíš nějaký čas analýzou těch dat, takže zase sedíš u počítače a koukáš na nějaká čísla, na nějaký grafy a hledáš, jestli to funguje správně nebo ne. Takže je to hodně, když se bavíme čistě o té vědecké práci, tak je to hodně práce jako s počítačem a část v laborce, ať už na tom reaktoru nebo v nějaký laboratoři s neutronovými zdrojema, případně v nějakých laborkách, kde se jako ten reaktor, ty detektory dají vyrábět různýma metodama. No. Takže to je tato část. No a jinak, když je výuka, no, tak když na reaktor učíš, nebo tam taky pravidelně chodíme, ten reaktor nějak jakoby udržovat a provozovat, takže buď tam třeba kolegům pomoct, když dělá nějaký experiment, a, nebo tam prostě během toho roku, tak potřebujeme dělat nějaký údržbový práce, tak to tam prostě chodí člověk taky dělat. Takže, což je takový na druhou stranu strašně fajn, že člověk nesedí jenom u toho počítače. A tak ono je samozřejmě zábavné pro nás, jak učit, ale pak jsme unavení od těch studentů, tak si musíme zavřít do laboratoře a pak jsme unavení z těch nekonečných čísel, tak jako jdeme zpátky učit. Ale když ti tak poslouchám v rámci tvé expertízy, vzpomínám si, že v rámci mého odboru materiálových věd jsem také se věnoval něčemu, co možná používáte. Zirkonové vrstvy na ochranu paliva jaderného, které... Ano. A právě jsme zkoušeli nahrazovat je silikonkarbidem a něco takového. Takže kdyby náhodou jste potřebovali něco otestovat z hlediska mechanických vlastností, koroze, Olomouc je nedaleko a vlakem se sem dá dojet. To tady dělá kolega hodně, to jsou ty ATF, to Accident Tolerant Fuel, a to jsou vlastně, ty tu trubku, ve které máš palivo, tak na ní dáš takovou speciální vrstvu, která tu trubku chrání. To vždycky zazývám, když si doma natřete plot, tak tu plaňku chráníte proti tomu těm vějším vlivům a nějakým tím nátěrem, tak tohle jsou takový pokročilý nátěry. A teď tady děláme dost, že to zkoumáme a věnujeme se tomu taky jak výpočetně, tak i experimentálně. A tyhle ty experimenty z hlediska nějakých jako degradačních studií, tak ty se dělají hodně na ústavu jaderných paliv na Zbraslavi, co je. Takže jo, to je zajímavá oblast taky. A taky je to takový nějaký posun do budoucna pro to jádro. A já bych se teda zase pro nás lajky zeptal, abych pomalu přišel k tomu, a když teda jako opisoval, co, jak to vypadá ten vývoj u nás v Česku, co si vlastně vyvíjel, nebo proč se vlastně jede učit do Spojených států, on to je další Fulbrightovský rozhovor, jak už možná padlo, a takže proč zrovna Spojené státy, co tam, a proč ne třeba, já nevím, Francie, pak by to teda nebyl logicky Fulbrightovský rozhovor, ale... Nebo Rusko, tam mají prý taky dobré reaktory, jsem slyšel někdy v minulosti před 3 měsíci a dál. Jo, tak samozřejmě to know-how ve Francii, v Rusku, v Japonsku třeba taky jako vysoké, takže není to jako jediná země, kde mají jako dobrý know-how, ale do té Ameriky jsem jel, protože tam na té univerzitě tak se těm výpočtům věnují a jel jsem tam vlastně se učit a zkoumat vlastně věci, které se kterými tam mají nějakou zkušenost a dokázali mi tam dobře poradit, můžeme říct, nějakým způsobem. Takže tam ta Amerika, když to vezmeme šířej, tak já jsem měl na univerzitu Tennessee do Knoxville, což je velká univerzita vlastně na jihu Ameriky. Je to hned vedle oukrických laboratoří, kde prostě se psala historie a i dneska se tam píše historie jaderného výzkumu. Takže je to jako místo, které jako historicky spjato s jádrem a má tam docela silnou tradici té jaderné expertízy a je to na té univerzitě poznat. Je to jedna z nejlepších univerzit, co se týče jaderného výzkumu v Americe podle těch žebříčků. Takže tam jsem vyrazil právě se věnovat těm výpočtům a tomu, jak to správně počítat. A já ti samozřejmě doplním jako kolega Fulbrightista, protože je to prostě Amerika, no. Tak proč ne, jo? Ne, jako jo, takže ta součást toho Fulbrighta je jenom ta vědecká část, ale je ta culture experience, jak já říkám. A to jsem tam taky zažil dost intenzivně a je to super, to člověka obohatí hodně. No a když... A ten dlouho.
Jasně, když už mluvíš o tom, co jsi tam potkal, a tak možná pak poprosím o nějaké vtipné historky z natáčení, ale zeptám se napřed na odborné historky z natáčení, že jaké vidíš rozdíly mezi tou českou vědou, kterou zažíváš ty na své univerzitě, a třeba tou v zahraniční, jestli třeba nebyl, byl jsi i na jiných stážích, nebo především tahle té americké, protože jako, a těším se na odpověď, protože mě to také celkem překvapilo. Ale na druhou stranu, já jsem osobně viděl i nějaké pěkné plusy u nás vůči Americe, tak jsem zvědavý, jak to spotkal ty. Jakoby každá ta věc má svoje. Ještě jsem zažil v Francii dost intenzivně a jejich vědecký nasazení. A jako, že jo, vždycky se říká peníze až na prvním místě, tak to je podle mě první věc, která se dost liší, nebo ne liší, je to věc, která to dost ovlivňuje, to, jak to, ten výzkum probíhá, jak ty laborky, jak to funguje. V té Americe mi přijde, že i to vědecké prostředí je takový víc konkurenční a je tam větší tlak na výkon. Takže je to třeba na tom, že oni jako mají málo pozic, které jsou permanentní na té univerzitě. Tady prostě, když člověk si udělá tu docenturu nebo profesuru, tak prostě už na té univerzitě je navždy. No tam prostě je to o tom, že těle těch lidí je tam fakt málo, kterým dostanou tu definitivu, ale všichni se prostě musí snažit a jakmile začnou na to flákat tu práci, tak je nahradí někdo mladší, schopnější, výkonnější, což je jako velký rozdíl proti tomu třeba českému prostředí. A tenhle tlak na výkon ale třeba zase je podle mě docela nepříjemný vůči zařízení. A kdy se tam jako v Americe zavřelo spousta výzkumných zařízení, protože na to nebyl provoz a nebo to nevycházelo ekonomicky, že se to nevyplatilo, jo, to provozovat. Což jako hodně limituje tu experimentální činnost, která třeba tady u nás je podle mě lepší, že my tady máme těch zařízení víc a jsou tady zařízení, které by člověk řekl, no to už nemá smysl provozovat a buď to jako není vytížený dost, nebo to stojí peníze, ale že se to daří tady pořád udržet a dává to jako větší experimentální svobodu. Možná, že to bylo tady taky tím, že vlastně my tady na katedře jaderných reaktorů tak máme jako fakt dobře vybavený laborky, a co se týče zdrojů, máme ten vlastní reaktor. Prostě tady je to úplně jako v království, ať si vzpomeneš, to tu máš, jo, proti jiným katedrám jaderných věd nebo oblast, nebo nějakým jako departmentům, který se tomu věnují. V té Americe tam vlastně na tom byly docela být něco týče jako nějakých experimentálních laborek, tak to tam na té univerzitě měli dost slabé, i když na druhou stranu zase měli ty oukrýské laboratoře poblíž, ale ty taky jako spoustu věcí zavřeli, mají některé věci, které jsou fakt dobrý, ale je to tam takový víc jako komerční, bych to nazval. No. Takže asi se nedá říct, že to bylo lepší nebo horší, a každý to místo má svoje. Je to tady u nás hodně záleží, kde člověk je, jsou jako dobrý výzkumní skupiny a špatný výzkumní skupiny, to je v té Americe taky. Myslím si, že u nás je trochu problém s financováním vysokých škol, který aspoň teda z mýho pohledu tady tu situaci v tom místě, kde jsem já na té katedře, tak dost ovlivňuje. To, že vždycky říkám, že ty školy platí, že ten stát platí strašně málo za tu výuku, takže to pak člověk musí nějak asi jinak. Nebo to dělat jako dobrovolně spíš, což ne, že by to nedělal člověk rád, ale myslím, že to není úplně důstojné. A ovlivňuje to hlavně pak jakoby ten chod té instituce. No. Takže to financování je trochu jinak udělané, ale myslím si, že to jako není nějak, že bychom tady měli lepší, horší podmínky. Nevím, jestli to vidíš podobně, nebo jako, jestli jsem odpověděl stečně. Já s tebou musím souhlasit z hlediska té konkurence, protože samozřejmě ten tlak, každý se chce v té Americe udržet, ale mě zaujalo, jak to jsi říkal o tom výzkumu, který v Americe by se zavřel a v České republice se udrží. To skoro zní tak, jakože ty jsi byl svědkem, že ten základní výzkum, který není úplně přímo aplikovatelný pro studenty a kolegy, bych řekl, spíš ten gačirovský, než ten tačirovský, ano. Tak ten jako v Americe nemá na růžích usláno a Američani fakt se už zajímají o tu aplikaci víc? To bych takhle neřekl. Já to myslel spíš jako k těm zařízením, jako těm laboratořím, k tomu vybavení, ne jako k tomu, jak čemu ty jako to v těch laborkách dělám, ale k tomu, jestli udržím v provozu tu laborku, jakoby tu výzkumnou infrastrukturu, jestli mi rozumíš. A pak teda samozřejmě v Americe má jako lepší spolupráci firem s
s výzkumem. To podle mě tady u nás máme prostě strašně bídný ještě pořád. Nebo aspoň v tom našem oboru, v tom jádře mi to přijde, že tady to prostě pořád všichni spolíhají na to, že to bude platit stát. Tak ono to jádro je, jakože to strategická záležitost, tak jako je to přirozenější, v tomhletom je to ještě podobně blbý, materiálová věda, která je, řekněme, blížší pro firmy, tak a i nám se jako nedaří tak úplně úspěšně propovat s firmami, protože, ale postupně se dostáváme z té montovny. A jak jsi říkal o tom financování vysokých škol a výzkumu třeba Akademie věd, jako ano, nemáme ty fondy, které má Amerika, ale na druhou stranu bych řekl, že právě díky tomu, že jsme v Evropské unii, jsme dost na polštáři, který se dá využít. Samozřejmě o všechny ty granty nějak bojujeme, ale naštěstí těch grantů je tolik, že jako v České republice si úplně nestěžujem. A já jsem se bavil s kolegou, který jsem přijel z Ameriky, a on mi říkal, že jako neviděl úplně rozdíl třeba v přístrojem vybavení, jakože ty okay, nepostavíme si testovací jadernou elektrárnu pro studenty, ale, jako, ale obecně ty spektroskopické techniky, nějaké jako ty instrumentální vybavení laboratoří v dnešní době, a když si tak řeknu, že třeba v následujících 5-10 let v tom výhledu v České republice, si myslím, že nejsme tak pozadu za Spojenými státy. Jsme spíš pozadu s ohledem na ten brain trust, jako nemáme tady ty všechny nejinteligentnější lidi z celé planety, kteří se tady snaží udržet. Jo, ne, já to takhle nemyslel, že bychom byli nějak pozadu. Z hlediska té spolupráce firem, tak si myslím, že to je daný tím, že my nejsme vychovávaní k tomu, k takový té komerční činnosti. No, ty Američani prostě umějí ty soft skills, co se týče takového toho prodeje a tyhle věci, tak mají prostě všichni generálně lepší než my tady v Čechách. Jo. Takže to podle mě na tom se hodně odráží na té vědě. A pak i hledně toho propojování s tou vědou, my máme třeba problém jako v jádře, jako v jaderném výzkumu, že jsme strašně uzavřený, co se týče jako, jakoby ten trh. I když je snaha, aby se to otvíralo, tak prostě pořád v tom jaderném výzkumu a v té jaderné technice, technologii, v těch jaderných firmách, tak ta státní hranice podle mě znamená ještě výrazně víc, než bych já čekal prostě u třeba materiálového, firem s materiálovým výzkumem a tak dál. Takže tady prostě, tady v Čechách působí jenom české firmy, jako jaderný. Jo? A do Německa se dostat na trh je prostě pro ty české jaderný firmy strašně těžký a opačně. Jo? Protože nevím prostě přesně ty důvody k tomu, ale ten stav je tady podle mě hodně, hodně takovej národní, no. Což tomu podle mě nepomáhá. Jako v rámci České republiky já mám velmi jednoduchou odpověď, protože na rozdíl třeba od nějaký materiální vědy, vědné energetice je více, myslím, že o desetinou čárku více v rozpočtech, více peněz, a v tu chvíli si to asi ten místní trh víc hlídá a třeba bojí se konkurence, takhle bych to možná viděl. Ne, to myslím, naopak si myslím, že těch peněz tam míň ještě, než v tom jádře. Myslím, že v tom jádře se jako hodně šetří. Tady jako ty velký prachy nejsou v jádře. A to se třeba spolehá, že přijde dostavba, že se to jako změní. Protože vidět třeba i na platech a tak dále, ty firmy jako neviděly. Ale je to podle mě daný částečně jako tím regulatorním prostředím, že prostě v tom jádře potřebuješ mít tisíce různých papírů na to, abys mohl něco udělat. A pak spoustu věcí musíš schvalovat přes SUIP a s českými úřady musíš komunikovat v češtině, což je taky docela problém, že můžeš využít nějaký jako jiný cizí jazyk. A to třeba, když třeba odbočíme, tak jak se staví jako PAKŠ, nebo uvidíme, jestli se bude stavět, co staví Rusové v maďarskou elektrárnu, tak tam jako vlastně spousta práce na tom, že se překládají dokumenty, které dodávají Rusové v ruštině do maďarštiny, aby to mohli dát státnímu dozoru. A je to jako spousta problémů s tím prostě zajistit kvalitní překlad. Protože různý bezpečnostní dokumenty a RIN certifikáty tak se musí překládat do maďarštiny jakožto do oficiálního jazyka. Oni teda akceptují nějaký anglický, ale ruský neakceptují. Takže tohle třeba jako je prostě, nevím, jestli bizár, ale je prostě to docela velký problém, ta jazyková bariéra, no, v tomhle směru. Dobrá, OK, tak trošku jsem naznačoval a sliboval fanouškům nějaké veselé historky z natáčení, tak se tě zeptám, která kromě odborného růstu, který jsi tam zajisté zažil a ta interakce s americkými kolegy, která ti třeba ukázala, jak si něco přenesem. Co z kulturního hlediska tě nejvíc v té Americe zaujalo? Třeba měl jsi nějakou zajímavou návštěvu,
Měl jsi nějakou zajímavou interakci s kolegy, něco takového? No, těch věcí je víc. Já vždycky říkám, začíná to tím, že jsem si hodně poznal o české kultuře. Když je člověk jakoby v zahraničí stranou od české kultury, tak má výrazně lepší podmínky k tomu si uvědomovat věci, které jsou český. Takže ti to nastavuje takový dobrý zrcadlo a pokud chceš poznat českou kulturu, tak naopak musíš dostat do zahraničí, aby jsi jako nad těma věcma mohl víc zamýšlet a dává ti to víc jako mentální stimul k tomu a uvědomit si ty rozdíly. Takže to je podle mě jako první mega velký rozdíl. Pak jako hodně zajímavý jsou jako otázky jakoby rasový, když se teda takhle budeme otevřeně o tom bavit, že tady v Čechách my žijeme v podstatě jako v bílé společnosti. Že když jdeš po Praze, tak OK, dneska slyšíš hodně ukrajinštinu, ale prostě před půl rokem to byla čeština a byly to tady jako v 99% to byly prostě Češi, bílí Češi, když to vezmu takhle. A tam najednou prostě máš úplně jiný kulturní složení a je to prostě úplně multikulty, potkáváš tam Černochy, Asiaty, Evropany z různých oblastí a teď vidíš, jak ty kultury mezi sebou interagují a je to strašně krásný a strašně obohacující třeba právě tohleto, že vidíš, že se ty lidi třeba jinak oblíkají, jenom když jdeš prostě po té ulici. To třeba se mi hodně líbilo ve Francii, když jsem jezdil metrem a tak tam jsem hodně viděl jako černošek a takových těch afroameričanek, kteří tam žili v té oblasti a oni se úplně jinak oblíkají. A já vždycky jsem byl z toho strašně nadšený je vidět, jak na sebe hodí nějaký barevný věci, barevný šátek a vypadá to strašně cool a hezky. A proti tý český módě styček, je to třeba tohleto je strašně obohacující. Takže tohleto jakoby kulturnost je plně strašně krásná na tomto. A ty veselý historky, nebo jestli k tomu máš nějaký dotaz? Nebo... Ne, já souhlasím. Já jsem třeba byl ve Virginii, v Blacksburgu na východě. Tam teda to byla spíš taky ta Amerika čistě Caucasian. Jako taky mě nejvíc bavilo, já si třeba pamatuju ze svého pobytu v Anglii, jsem ještě víc nosil čídlo takový punkový. A říkal jsem si, no jedu do Anglie, tak jako budu muset být seriózní, sice budu poblíž Liverpoolu, takže punk's not dead, ale ne, budu muset být opatrný. A teď jsem přijel a byl tam prostě kolega z Indie, ten měl turba na hlavě a pak tam byl nějaký Angličan, který měl prostě tunely v uchu, v nose a všude a já úplně jsem si přišel jako ten úplně nejfádnější vědec z České republiky a říkal jsem, tak dobře, takže v klidu. Jo, ne, to jsou strašní rozdíly tohleto, no, kulturně. A pak i jako vlastně, když s těma lidma bavíš nebo vidíš je, tak prostě já třeba strašně mám rád přízvuk afroameričanů, těch jižanských v angličtině. Ten prostě strašně miluju. A pak je to o tom, že třeba když vyrazíš, několikrát jsem vždycky se známýma chodil do nějakých klubů jazzových, jako nebo že, kde hráli prostě černoši tu svoji muziku jižanskou. To prostě, to bylo prostě něco jiného, jako, než jako známe a zažít to na život, to prostě bylo, když to nebyl jsem v nějakým luxusním klubu, kde by hrála nějaká kapela, co má jako cenu Grammy nebo něco takového, ale prostě jako, to bylo úplně něco jiného v tomhle směru. Takže třeba i tohle to jako vidět, to si člověk jako ocení krásně. Jo. No jasně, jako americká, anglická hudební klubová scéna, to je jako vyhlášená, ta britská třeba především. Já jsem v Londýně kdysi úplně zabloudil do nějakého klubu, hrál tam kapela We Are The Ocean, kterou jsem si pak jako začal poslouchat a zjistil jsem, že to jako je taková nadějná kapela, prostě rozhodně to není ten český agrometal, no, tak je to takové barvitější. Ale ještě, jak jsi mluvil o těch cizincích, tak bych se zvědavě zeptal, jestli jsi třeba viděl to, co já, jestli jsi byl svědkem toho, co já na Virginia Techu, protože já jsem byl teda konkrétně ve skupině, její šéfkou byla doktorka Lu, naturalizovaná čínská profesorka, která jako už byla Američanka, ale byla to teda čínská profesorka, čemuž teda odpovídala ta pracovní vytížení, to prostě bylo psychopatický, to nebylo těžký, silný, to bylo psychopatický, jsem byl teda rád, okay, že jsem tam na rok. A vlastně v celém týmu, ten tým byl tvořen prakticky z 40% Číňany, s dalších 40% indickými a pakistánskými a bangladéskými kolegy a byl tam jeden Američan. Tak jestli si to mělo podobné? Ne, úplně jinak. Ten šéf, co jsem tam byl u něj, ten Ivan Maldonado, tak ten to je jakoby Američan běloch, můžu říct takhle. A
ty lidi, který tam má okolo sebe, jakoby, který jsou tam v tom týmu i na tom departmentu, tak jsou vlastně většinou jako Američani, Běloši. Druhá věc je to o tom, že my v tom jádře potřebujeme často prověrky, takže jako do amerického jaderného výzkumu se bohužel většinou Asiati jako nedostanou, Korčíňani. No, ty jsou prostě jako defaultně zakázaný, bych to viděl. Jasně, jako dobrá poznámka. Jako já se v podstatě tady neptám z čistě nějakých rasových otázek, já se spíš ptám z toho hlediska, protože ono je to jako všude po světě. Tam se nejvíc chtějí dostat právě zahraniční věci a ty zahraniční věci prostě jdou do těch technických odvětví, do třeba jaderné energetiky by chtěli jít, kdyby se tam mohli dostat, ale třeba ve fyzice materiálu tam je jich prostě plno. A mě třeba zaujal rozhovor, co jsem měl s paní z Kennedy Space Center, která jako říkala, oni furt říkají jako Amerika, kosmická velmoc, ale tam je ten paradox, že oni mají strašně understaffed právě v rámci výzkumu kosmických technologií NASA, protože oni zase nechtějí úplně pouštět na ten strategický výzkum cizince, ale oni ty přírodní vědy zase tolik jako místních nestuduje. Takže, což je takový podobný problém, co u nás, ale zase na druhou stranu podobný problém, co u nás. My jsme 10milionová země, oni jsou trošku více milionová země, takže se to tak nějak jako furt zalepí. Tak zase mají ten výzkum jako v jiném měřítku, že jo, jakoby. To, co oni tam dělají. Jako kdybychom to přepočítali na počet obyvatel, tak to bude třeba srovnatelný nebo ještě větší v některých oblastech. Že to... Jo, je to tak, no. Ale vím, že třeba tam byl nějaký, jako byl tam třeba jeden profesor z Indie, který tam působil na tom departmentu těch jaderných věd, který se vydal hodně termohydraulice a nějakým taky detekcím záření. Ale jo, jako prostě je to více jako bělořusko-americká doména, no, ten jaderný výzkum. Aspoň teda tam na té univerzitě. A tolik za mě, co se týče, abych se zase pošel dál k té finální části. A ještě žádný ty veselý storky? Ještě žádný nebyly veselý storky, historky dáme na závěr, jo? Jo, můžeme. Jo, to je pravda, historky dáme na závěr, to jsme zakecali, to by mě mrzelo. To je pravda. Okay, a když se dostanem k historkám, tak můžeme udělat takovou veselou jinou verzi, nebo takovou jako příchuť toho, co tebe vlastně motivovalo jako samotného tomu, aby si šel studovat tady to jaderné inženýrství nebo tady ten obor, co vlastně jako, co byl u tebe ten motor toho, že jsi vydal na tuhle dráhu, protože zase jako, i když v Česku je to téma jádra mnohem, řekněme, méně kontroverzní nebo víc oblíbené než v nějakých jiných okolních zemích, tak přeci jenom, nebo nevím, jak často to lidi chtějí studovat v 15 letech. Jo, to je dobrý point. Mně se na tom líbilo to spojení té jako fyziky s technikou. No, jakoby já jsem se věnoval prostě různým středoškolským aktivitám, které byly zaměřeny na přírodní vědy a přírodní vědy mi šly a bavilo mě to prostě. Takže jsem hodně času jako věnoval jiným věcem. Po prázdninách jsem býval na letních školách, kde jsem třeba něco pipetoval, dělal nějaký PCR a tak. A jako prostě, snažil jsem se, jako bavilo mě ta věda a ty přírodní vědy. A prostě mě bavila matika, fyzika a ta technika, prostě to spojení té jakoby fakt těžké fyziky s tou jako fakt cool technikou se mi na tom líbilo. Ale jakoby ten hlavní motor nebo ten důvod, proč jsem si já nevybral, že spojení kvalitní fyziky s kvalitní technikou, tak to je spousta oborů. Tak to z nějakého důvodu mě prostě se líbily jaderné elektrárny, čistě jako iracionálně. A i mě představuji, že takové nadšení měli lidi jako třeba v 19. století z parních lokomotiv a parních strojů. Prostě to bylo jako novinka a byl to prostě takový ten jako největší technický prostě vynález, takový ten, co jako fakt složitý, ale úžasný, silný stroj, který vyžaduje spoustu jako techniky, fyziky a je to prostě taková dobrá mašina. Tak dneska pro mě to je ta jaderná elektrárna, to jako kde se prostě snoubí prostě složitá fyzika prostě z high-tech a jako strojařinou, energetikou a bavíme se prostě o jako velmi výkonných zařízeních, na který je prostě požadovaný velký na který je velký požadavek hlediska kvality a provedení a jsou to jako originální, unikátní kusy. Takže asi tohle, no, takhle. Že... Musíš často vysvětlovat lidem, co přesně děláš, nebo jak často v práci musíš hasit Černobyly a tavící se reaktory, nebo
většina lidí je na tohle to. Co pokážu, že v tvém okolí jako tam jsou tomu asi nějakým způsobem nakloněnější, ale potkáváš se tady s těmi nějakými, řekněme, nemoc racionálními přístupy k jádru, případně k tvému oboru? Potkávám se spíš jako se zvědavýma lidma. V tomto směru, že bych se jako dohadoval s nějakým jako zarytým ekologickým aktivistou, který tvrdí, že jádro je fuj, tak to jsem už dlouho nedělal. Ale vlastně můžeme říct ve dvou oblastech. Tady na katedře jaderných reaktorů tak mám na starosti jako PR aktivity. A takže pokud na vás vyskočí nějaký PR výstup z hlediska ohledně jaderného reaktoru u nás, tak většinou jsem to spunktoval nějak já nebo dal dohromady. Takže mám tady jako i přes mě chodí novináři, když prostě potřebuji nějaké vyjádření, něco vysvětlit, tak to jde přes mě a často se mi se podaří sehnat nějaký kolega, který se to ujme a prostě někdy to skončí na mě, protože nikdo není k dispozici. Takže vždycky tvrdím, že když se novinář zeptá, tak je potřeba mu odpovědět a vysvětlit mu to. Takže to je jako by první oblast, kde se člověk setkává s různě i kompetentníma novinářema, některý prostě to mají nastudovaný a je to jako, když se baví s nějakým jako lajkem, který se tomu věnuje a má to jako, rozumí tomu trochu aspoň, když to nasčetl, ale taky jsou novináři, kteří jsou jako úplně dutý, co se týče toho. Ale i tím je potřeba to vysvětlit a pomoct jim to pochopit a prostředkovat vlastně tu informaci. No a pak druhá aktivita, když se hodně setkávám, tak jezdím za fakultu na různý veletrhy a teď třeba bude veletrh vědy v Letňanech, co pořádá Akademie věd, tak tam jako fakulta jaderná fyzika a inženýrská bude mít stánek, budeme tam mít model reaktoru, takže tam budu jakoby ty tři dny k dispozici a budu si povídat s tou laickou veřejností. Naposledy, když to bylo před covidem, tenhle veletrh, tak to bylo těsně potom, co odvysílali jako seriál Černobyl, takže to bylo hlavní nosné téma těch několika dní, kdy jsme se o tom bavili a ty lidi se jako měli dostat často dobrý dotazy, že jim třeba něco nebylo jasný, nebo jestli je to tak opravdu jako v tom filmu a tak. Takže podle mě to je potřeba a se s těma lidmi o tom bavit a dát jim tu možnost to potkat, protože když to neuděláme my, tak to udělá někdo jiný, kdo tomu nerozumí, nebo kdo jim bude servírovat nějaký jako upravený informace, tak aby mu to vyhovovalo. Takže tady v tomhle potřeba být ten, který drží ten prapor té pravdy a snaží se jakoby zprostředkovat ty informace odborný bez nějakého jakoby zabarvení tím, že mě platí nějaký uhelný nebo plynový mafián. No. Takže tak. Jasně. Teď jsem slyšel, že když budeš na veletrhu vědy, tak mě teď trošku mrzí, že zrovna tam nejedu kvůli nějakým časovým povinnostem, ale ještě myslím, že v Praze nějaký Věda Fest na konci června, tak kdyby do něho byl zapojený, tak se tam taky zjevím. Jo, tam zrovna ne, ještě bývá v nějaký veletrh vědy, bývá v Davicích, nebo jak se to jmenuje, na Kulaťáku. No. To bývá, myslím, někdy v září. Tak tam to letos nebudem. Tam se to jako točí, my se jako střídáme, jako kdo tam zrovna jede, jako která katedra. Takže tam to letos ne. Ale je to potřeba prostě to propagovat a s tou veřejností se o tom bavit. No. Ano, jako já naprosto souhlasím, taky jako proto seš teď tady hostem našeho kanálu, ne že bychom reprezentovali dosahem celou veřejnost České republiky, ale přece jenom někdo nás vidí a občas si poslechne a předá nějaké informace. A vidím tady v chatu dokonce jeden dotaz od Johna K3. V čem spočívá inovace reaktorů? Princip je přeci pořád stejný. To je pravda. To štěpení funguje pořád stejně, ale bavíme se o asi vylepšení účinnosti, že to dává víc výkonu z toho stejného zařízení. Bavíme se o zlepšení spolehlivosti, třeba ty reaktory mají méně poruch a to zařízení se musí měnit méně častěji a prostě funguje to líp. Je to třeba pohodlnější vůči provozu a tak dál. Samozřejmě pak je to i levnější, že spousta inovací je směrem tak, aby se třeba redukovala lidská síla. A hodně se to vyvíjí z hlediska bezpečnosti a ten výzkum tam pokračuje v tom tak, aby ty reaktory byly ještě bezpečnější, ještě spolehlivější. Nebo aby třeba běželi díl, aby ten životní cyklus té elektrárny byl delší, aby dokázala ta elektrárna jak zbraně fungovat delší dobu, tak i třeba, aby jsme nemuseli tak často měnit to palivo v té jedné elektrárně. Takže čím se zase ušetří peníze a zvýší se efektivita. Takže ten výzkum běží vlastně všema těma směra. A to znamená, jak jakoby, řekněme, k té optimalizaci těch současných elektráren,
tak pak druhej, jakoby druhá ta vlinka výzkumná, tak je vlastně, kdy je snaha udělat ten uzavřený cyklus. To znamená vyvinout ty lepší reaktory, který dokážou pracovat i s tím použitým palivem, to, co dneska vyndáme z toho reaktoru, tak můžeme dát do jiného typu reaktoru a získat z toho spoustu energie. A zaprvé tím jako šetříme tu surovinu, že prostě teď využijeme asi 5% a takhle bychom mohli využít prostě 99%, jo, tak to je docela velký rozdíl. A celý je to i zaměřený na to, že se pak zredukuje množství toho odpadu. Jak jako co se týče objemu, tak i co se týče toho, jak dlouho to musí být pod tou zemí. A dneska prostě se bavíme o těch desítkách tisíc let, kdy to musí být pod zemí, aby se to rozpadlo na úroveň radioaktivity, kterou má přírodní uran. Ale když použijeme vlastně ty nejmodernější technologie, ty recyklace a těch nových reaktorů, ty generace 4, tak se můžeme bavit třeba o 300 letech, což už je prostě úplně něco jiného než těch 10 tisíc let. A i ten výzkum je ještě třetí oblast, ty nový typy těch reaktorů nebo nový v uvozovkách, tak by měly sloužit i vlastně jiným aplikacím než jenom ta výroba té elektřiny. A jsou tam třeba reaktory, které mají produkovat teplo o vysoké teplotě, aby se to dalo používat třeba v metalurgii přímo, anebo přímo k výrobě vodíku. Jo, dneska, když děláte vodík, tak ho musíte přidat přes elektriku, protože těch 300 stupňů na to nestačí, na ten rozklad. Ale když tam prostě budete pumpovat 900 nebo něco takového, tak už se vám to bude moct přímo rozpadat ten vodík přes nějaký katalytický reakce a ušetříte tím vlastně tu konverzi a se to zefektivníte, ten proces. Takže to je ještě další oblast, která jakoby, ten hlavní směr, kterým se ten výzkum momentálně ubírá. No díky, to je jako směrů vlastně dost, protože to zefektivňování jako je opravdu skokové a samozřejmě, jak jsi říkal, je to i o aplikaci nových postupů, nových bezpečnostních postupů. Já vlastně doplním to, co jsem mi říkal lehce já, že jsme se věnovali výzkumu zirkonových vrstev, které jsou právě používané na ty palivové články do reaktorů. A takže to je pro bezpečnost, protože ty měli třeba problém, že vlastně to bylo ve Fukušimě, možná mě opravíš, ale jestli se nepletu, tam právě ty do těch zirkonů při vyšších teplotách ty byly hodně otráveny vodíkem a došlo pak k jejich rozbití a vlastně úniku potom toho paliva. Jakože to byla jedna z příčin, která se stala ve Fukušimě, jestli se nepletu, právě selhání toho zirkonového obalu, a proto se řeší, jako čím by se to nahradilo. Jo, ten zirkonový obal, tak on oxiduje to zirkonium a dělá se z toho zirkonový oxid. A ten má výrazně horší mechanické vlastnosti. Takže zvlášť, když se to jako nahřeje na vyšší teplotu, tak to začne oxidovat. A je zaprvé to exotermická reakce, takže se přitom uvolňuje teplo a zároveň se přitom generuje vodík, tím, jak tam dochází k rozkladu vody a na ten kyslík a vodík. A to je blbý. Takže když vlastně dojde k tomu selhání toho chlazení, že se to přehřeje a začne ta oxidace běžet rychleji, tak díky vlastně tomu nástřiku, tady té ochranné vrstvě, tomu nátěru, tak ta oxidace probíhá výrazně pomaleji a vlastně vydrží to delší dobu přehřátý s horším chlazením, takže to jakoby dává větší dobu k tomu provést tu reakci a snižuje to riziko, že prostě se tam dojde k těm vysokým, tam dojde k té oxidaci a k tomu, že se prostě to pokrytí toho paliva poruší. Laicky řečeno. Takže výzkum... Takže to jakoby pomalejc to koroduje. Jasně, takže jak slyšíte, výzkum pokračuje. Čet, velmi děkuji za pěkné vysvětlení a já myslím, že se chýlíme pomalinku ke konci, je čas na nějakou veselou historku z USA. To je, těch je spousta. Asi... Já mám několik zajímavých, který asi 3-4 bych tady takhle na závěr nastali, to nevadí. Ha, tak pověz. Takže jednou jsem šel prát do veřejný prádelny a nějak jsem to jako časově nezvládl, že jsem tam právě šel prát večer. A bylo to, ta prádelna byla jako u kolejí, jakoby u železních kolejí, za kterýma, ty lidi to nazývali, že to není úplně jako dobrý neighborhood, takže jakoby... jsem si říkal, no jako uvidíme, jaký to bude. No a přišel jsem tam, dal jsem si tam prát někdy v nějakých 9 večer, prádlo, a teď jsem tam čekal, že jo, čet jsem si, a přišla tam skupinka bezdomovců, což bylo jako,
což, od čeho jako někteří lidé jako na to varovali, že tam jako jsou. A tak jsem si říkal, no to jo, to jsem to, že jsem tam přišel takhle pozdě. Tak jsem seděl v koutku, četl jsem si, nebo dělal jsem si, že čtu a pozoroval jsem je přitom. A bylo strašně zajímavé vlastně vidět, jak ta komunita fungovala, co si povídali, jak jako by mezi sebou interagovali. A byl jsem vlastně překvapený, že to byly jako vypadaly docela fajn a velice, velice jako kultivovaně a slušně. A to bylo jako strašně, strašně zajímavý jako kulturní zážitek. Takže zpětně toho nelituju, i když jsem ze začátku měl jako s tím trochu problém, že jdu takhle pozdě prát prádlo. Takže je to taková docela zajímavá náhoda. Takže tak, Američani mají i kultivované bezdomovce, to je nádherné. Ne, bylo to jako fakt zajímavý exkurs do jiné společnosti. Tohle tam třeba bylo hodně, když člověk jezdil MHD, tak tam prostě jezdil s úplně jinou speciální skupinou. Případně zajímavá byla cesta, jsem jednou jel Greyhoundem, to znamená taky dálkový autobusy, co tam jezdí, a to jsem jel k Washingtonu a DC, to znamená asi já nevím, 18 hodin jsem seděl v buse. A to bylo taky strašně zajímavý, protože tam jeli lidi, kteří úplně jako, je to jiná skupina, to se jako nemůže dovolit letět, ale potřebuje se někam dostat. Takže tam jeli buď starý lidi, nebo nějaký jako takový ty tlustý Američani z takových těch komiksů, nebo vždycky říkám, Simpsonovi to je pravý obraz Ameriky. Jo? A ještě Family Guy, to jsou jako dva materiály, které jako reálně popisují to, co se v Americe děje. A tohle jsem tam jako ve spoustě věcech zažil, počínaje tím, když ten jako autobus zastavil prostě u McDonaldu na obědovou pauzu, a se všichni vyběhli jako a začali tam do sebe dládovat ten mekáč, který teda v Americe je naprosto děsivý proti tomu, co máme tady u nás. A nejlepší bylo pak na závěr, když už jsme jako sedali do toho autobusu, tak tam vedle mě seděl takový strašlivě obtloustý Američan, takový úplně archetypální tlusťoch, jako když si představíte takového tlustého Američana, co jako pije prostě 6 litrů koli denně a je to takový ten jakoby velmi, jak to říct, nekorektní obraz toho Američana, tak to tenhle člověk tam vedle mě seděl. A takže dospělý Cartman. Ano, a ten to už jako naládoval do sebe v tom mekáči jako strašně moc. A teď tam šel nějaký ještě jiný člověk, který jakože si koupil burger navíc, že už ho nemůže sníst, jestli se někdo nedá, což mi jako se strašně líbilo tohleto jako, že ho nechtěl vyhodit. A tady ten Američan vedle mě, tak ten se jako, teď se zvedl, že on si dá, jako no. Takže do sebe naládoval ještě další burger a jsem úplně čuměl, jako. A to bylo jako strašně pěkný. No. Když jsme u těch burgerů, tak to, co jsem pochopil v Americe teprve, a to je koncept burgeru. Jo? Burger je úplně nejvíc geniální nápad, co se týče jako receptu, tak aby každá hospoda, každý prostě bistro mohlo mít vlastní recept a vlastní jakoby recepturu. Či ten koncept je jednoduchý a velmi jakoby, prostě dám, vezmu housku, dám do ní maso, dám do ní nějaké ingredience a mám burger. A tolik variací, co se dá toho, co tam dám za maso, nebo ale tolik ne, co tam dám za vomáčku. Tisíce různých možností, různých vomáček, kombinací, a jestli tam dám zeleninu, svaninu, šunku, sýr, prostě tisíce různých možností a pokaždé to může chutnat jinak. A to mě prostě fascinovalo, že prostě v každý hospodě, v každém bistru, kde jsem byl, tak jsem si mohl dát vlastně jiný burger, ale se to nikdy nepřejedlo. Tam teda můj nejoblíbenější recept, když se vás napadlo, tak to bylo v Downtown Brewery, což je v Knoxville na Gay Street, byla hospoda, kde se scházela ta výzkumná skupina každý pátek večer na pivo, což bylo taky moc pěkný. A tam měli burger, který měl v sobě chili papričky a guacamole. Prostě masová placka a na tom byly chili papričky s guacamole. A to bylo v housce. A ta kombinace té jako pálivosti s tou jemnou chutí toho guacamole byla prostě úplně dokonalá a s tím a básím o něm pořád a byl to ten nejlepší burger, který jsem kdy jedl, co se týče jako té kombinace toho toppingu a na sobě. No. Tak a jestli se teď dívají moji kolegové streameři Illuminator a Fluff, tak konečně pochopili, proč po návratu z Ameriky zásadně dělám guacamole s chili, protože přesně tohle to mi také zachutnalo, takže to je takové moje vydátorské guacamole, jako, kde se snoubí ta zdravá jemnost s tím, že to vlastně palí dvakrát. Tam to jako neměli zamíchaný, ale měli to jako, že jsi měl jako to guacamole a v tom byly maličký kolečka těch chili papriček tu a tam. Takže se jako kousnul a nikdy ti tam prostě překvapilo to pálení a nikdy to bylo jako jemný guacamole. A prostě dokonalý koncept. No, to je, a já se ještě zeptám na... Jako,
jestli mohu se zeptat ještě třeba na závěrečnou historiku třeba z nějakého jako místa, které si navštívila, úplně tě jako dojala a měl si z toho úplně radost, protože třeba u mě se stalo to, že při úplně haluzové cestě jsem jako vyrazil a pak se dívám na nějaký jezero, říkám, nebo dívám se na nějaký hotel a říkám si, já jsem ten hotel někde viděl. A teď vidím kámen pod tím hotelem a pod tím hotelem byla nějaká tráva. A teď tam bylo napsané, zde stál Patrick Swayze a zde zvedal tuto slečnu při hříšném tanci. Akorát teda v hříšném tanci je krásná scéna, jak, teda nevím, jestli tvůj ročník si viděl hříšní tanec, já na tom vyrůstal. Samozřejmě, že jo. Tak ta slavná zvedačka z jezera, tak teď už se tam dít nemůže, protože to jezero jim mezi tím vyschnulo. Ale mají tam ten hotel a mají tam šutr, no. Tak jestli třeba taky máš nějaké takové místo. Ty jo, asi dvě bych měl takovýhle věci. Prvně takovou jako víc osobní. A to je ve Wisconsinu, na severu Wisconsinu je Green Bay a mám tam kousek od toho známý. A jel jsem za nima se podívat. A jel jsem prostě autem prostě takový tý americký dálnici, kdy volan můžeš jako zapřít a jedeš rovně pořád dál další 200 mil. A tam jsem jakoby, když jsem tam přijížděl, a když jsem ten druhý den tam dojížděl k tomu domečku, co oni mají, tak jsem jako přijížděl tím autem a ta Jana tam byla venku s tou svou holčičkou a houpala jí na houpačce. A jakoby pořád se jako vybavuju tenhle ten moment, protože bylo strašně krásný, jsem jako prostě po pěti letech jsem je viděl. A já jsem, když jsem tam předtím, tak to bylo maličký dítě, jako to byl novorozenec, ta holčička, ta Hanička. Ale i jako vlastně to, jak jsem přijížděl k tomu domu a ona jí tam houpla na té houpačce, tak jako to byl strašně silný zážitek, plus i teda to, že vlastně takovýhle záběr si představuji, jako, že prostě takový archetypální filmový záběr, když jako auto přijíždí k tomu domu té rodiny, kde prostě ta žena houpe to dítě na té houpačce. Jako. A to je takový můj tak asi nejvíc osobní moment, který byl strašně krásný, když jsem tam přijížděl. Děkuji, pěkné. Takže to a ten druhej, počkej, teď jsem to asi zapomněl. A já si určitě vzpomenu, že jsem. Ještě pokračuji já. Tady na streamu. Že se člověk zasní do takové té. Je teda, když jsi řekl tuhle tu scénu z houpačku, tak nevím, proč mě v hlavě vytanula hned scéna 1-2 Freddy D, ale to je asi mám moc nakoukáno těch scén. Ale jo, jako takové krásné americké předměstí, kde ti se běhají za míčem a rozhodně tam nikdo za rohem neprodává drogy a všechno je krásné. Je to neuvěřitelné, no. Jo, a pak ta druhá, kterou teda bych taky vzal jako doporučení pro posluchače, tak je jako Washington DC, kde se mi strašlivě líbilo spousta věcí. Bylo tam úžasné procházet tím parkem a tím mallem a hlavně kolem těch memoriálů prostě. A kolem těch památníků první světové válce, druhé světové, že jo, a tý zdi, která je k Vietnamu. Pak moje asi jakoby nejsilnější, no nejoblíbenější, tak je památník korejské válce, kde je ten slavný nápis, že svoboda není zadarmo. To je podle mě jako to hlavní motto, který bychom měli podle mě ctít. A byl jsem strašně rád, že to tam bylo. Takže tohle jako fakt doporučuju. A to na mě udělalo jako úplně jiný dojem, že to nebylo tak jako klasicky, nebo nebral jsem to jako klasicky turisticky, ale fakt jsem tam jako měl jako takový hlubší prožitek. I třeba to, když tam prostě člověk stojí a kouká chvíli na tu zeď, která je tím památníkem k tomu Vietnamu a teď tam vidí ty lidi, co tam přicházejí a třeba ty dědečkové, nebo starý rodiče ukazují svým jako vnukům a dětem a hledají konkrétní jméno a ukazují třeba, že tady je prostě napsaný ten jejich příbuzný, tak to jako to je pak jako zajímavý a je to podle mě strašně dobře, že to takhle tam je a na tak důležitém místě, že to tam mají, no. Takže to se mi líbilo, no. A pak samozřejmě výborný je ještě muzeum námořní pěchoty, které tam je kousíček od Washington DC a který je podle mě úplným vyvrcholením se týče, jak se dá dělat dobrý muzeum. Jako, takže to jsou takové mé dva typy na návštěvu, až tam budete někdy. Já bych určitě Washington DC doporučil taktéž, protože také jsem se tam zajel
a při té velké procházce tím středovým parkem s těma monumentama, tak ono se samozřejmě každý zná, ví tam toho Lincolna sedícího, jako ta legenda tam chodí, Lisa Simpsonová se zeptat, a když má nějaký problém. A pak na druhé straně je vlastně ten Kapitol. Kapitol. No ale právě ty památníky, které jsou trošku na kraji, jak říkáš, vietnamská válka a tak dále, ty jako jsou možná i silnější prožitky a určitě se tam, jestli budete v Americe, zajďte. A já tebe doplním jako fanda hokeje, zajděte si na Washington Capitals. Výborný hokej, krásný stadion. Ale to je vždycky, když tam člověk je, tak musí jako navštívit baseball a americký fotbal, aby zažil a pochopil všechny fóry o baseballu, tak musí vyrazit na baseballový zápas, teprve pak dokáže jako ocenit různé fórky, co se týče toho. Takže rouští tu kulturu neváhat přijmout jakoukoliv výzvu. To asi na poslední výzvu, kterou si můžeme bavit, tak šel jsem tam a kolegové mě tam zatáhli do cukrárny. Já jsem šel na oběd a oni, že jdou do cukrárny, jdu sem na zmrzlinu. A byl tam, nevím, jak se to jmenovalo, byl takový jako zmrzlinový pohár, který byl udělaný, že to byl takový velký donut a byl jako glaze, to znamená, že byl takovou tu cukrovou polevou. A na tom byly tři kopečky kávové zmrzliny, jako velký kopečky. Bylo to posypaný jako kouskama slaniny vysmažený a političně nějakým javorovým sirupem. A tak jako, že to jako pro mě, jako člověka, který se odváží sníst úplně cokoliv, tak samozřejmě to byla jasná volba, jestli to musím dát. A bylo to fakt strašně dobrý. Ta kombinace té slaný slaniny s tou jako výbornou kávou zmrzenou a tím donatem, tak jako byla super. Pravda, jakoby ten den už jsem neobědval ani nevečeřel a ještě další den jsem to asi cítil na srdíčku, tak to za to stálo. A i takové to různé jídelní bizáry se tam dají potkat. A prostě je to svobodná země a člověk si tam tohle může dát. No. Já vidím, že Ladislav je nejezen jenom z té věty, co slyšel, na to, že by to jedl. Já jsem dneska ještě neobědval, takže se těším, až se navečeřím. Ale... Já ještě jenom podotknu, že snad se i na tento rozhovor podívají kolegové z Fulbrightu a se znají, že právě ten Fulbright, ten vlastně grant, který nás věce z různého typu věd, přírodních i sociálních věd a humanitních věd, tak jako opravdu funguje tím stylem, že najdeme si ten čas podívat se i do té, na tu kulturu a jako vidím, že ty jsi tu kulturu přijímal jako dost s otevřenou náručí a ještě vlastně jsem si vzpomněl, jak jsi mluvil o těch muzeích, skutečně v tom Washingtonu, kolem té hlavní ulice, tam je těch muzeí hromada, tam je jich jako jedno vedle druhého, já jsem zase navštívil muzeum, řekl bych, indiánské, ale to je neslušné říci, takže Muzeum původních obyvatel, které bylo takové trošičku skromnější, jako byli původní obyvatelé, ale také tam mají takové své malé muzeum. Tak to bych doporučil třeba ty, kteří se fakt chtějí podívat, kde je ta původní Amerika, tak v tom muzeu je teď tam zavřená. Těch muzeí, to jsme, já jsem v tom Washingtonu byl krátce jenom, takže to, ale v těch muzeích jsem vymetl strašně moc. Byl výborný třeba i Kapitol, tam jsem si extra zaplatil takovou tu, nebo šel jsem na takovou tu prohlídku Sochy Kapitolu se to jmenuje. A to kvůli tomu, abych jako se podíval na bystu Václava Havla, že jo, když tam člověk je. Takže to tam třeba mají takovouhle jako navíc tu. Pak v tom Washingtonu jsem to pak jako tolik neprošel a mám tam pořád jako věci na to-do listu, který chci navštívit. Určitě Muzeum holokaustu, jakoby je věc, kterou bych tam strašně rád viděl. A protože už jsem těch muzeí viděl hodně a tam myslím, že to bude fakt dobře zpracovaný. Takže to. A pak samozřejmě ještě New York jsme zapomněli zmínit úplně. Tam jsem byl v lednu, takže v New Yorku byla zima, ale bylo to super, že tam nebyli turisti. Takže od té doby doporučuji na návštěvu New Yorku vždycky v zimě, v lednu, kdy tam nejsou turisti a nemáte fronty. Tak se jenom prostě musíte pořádně oblíct, ale pak je to, užijete si spoustu. A tam té kultury je úplně neuvěřitelně a ať už je to Metropolitní muzeum v New Yorku nebo slavný Cloisters se středověkou architekturou, pak jako Guggenheim, klasika, výborný je muzeum moderního umění MoMA, ta je taky úžasná, doporučuji, že chce moderní umění, tak vyrazit tam. A když jsem mluvil o těch kulturách, tak to jsem zažil ve Francii, v Paříži, tak je hned u Eiffelovky, tak je Quai de Branly, nebo nějak, tak se to jmenuje to muzeum, je to muzeum mimo evropských kultur. A to fakt jako doporučuju. Fakt silně doporučuji, že budete v Paříži, vykašlete se na Monu Lízu, ale zajděte tam. A tam mají vlastně sbírku
jakoby umění a věcí, které jsou spojené s mimo evropskýma kulturama. To znamená Austrálie, Oceánie, Indiáni, jak ty americký, tak prostě jakoby Inuiti a všechno, jako všechny tyhle jakoby neevropské kultury. A je to úplně neuvěřitelné, co tam mají. Vždycky říkám, je to takový skladiště hudebních nástrojů, hlavně bubnů a masek. A je to neuvěřitelná jako exkurze do nějakých takových jako základů lidskosti, jakoby základů myšlení člověka, který jako pod úrovní toho nánosu té evropské kultury. A je to fakt super. Takže pokud budete v Paříži, tak doporučuji ještě, jsme u těch muzeí, navštívit tohleto. Ale prostě muzea jsou dobrý, no. To líbí se mi, že prakticky, co jsem se bavil s kolegy, tak nejvíc do těch muzeí chodíme my přírodovědci. My rádi čteme cedulky, které jsou pod tím. Ale jo, super, takže vidíte, Fulbright funguje, kultura a přenos, spadl mi mikrofon, a funguje jak má a najde se i čas při té vidě na to. No a Laďo, tak předávám ti slovo na závěrečnou otázku. Jo, já mám svůj tradiční závěrečnou otázku, která je vždycky víceméně stejná a možná, že jsi na ní už trochu odpověděl, tak nechám na tobě, jak to budeš formulovat či neformulovat, ale otázka zní, co by běžný člověk z laické veřejnosti měl vidět o tvém oboru, čili v tomto případě teda jaderné energetické či jaderných reaktorech, co se obvykle neříká, že by měl vědět? No, to je těžká otázka. Já si myslím, že to hlavní je, aby si uvědomil, aby věděl, že jaderná energetika nebo jaderná fyzika, reaktorová fyzika, tak jaderný reaktor, že nejsou jenom elektřina, ale že to je tisíce různých aplikací, který potkává skoro každý den, můžeme říct. Ať už to je v medicíně, v tom průmyslu, v tom běžném životě. Takže to je podle mě to hlavní, že i kdybychom tady neměli prostě jadernou energetiku jako elektřinu, tak bychom se jako lidstvo posunuli hodně zpátky, kdybychom nepoužívali ty jaderný reaktory těm ostatním aplikacím. Tak to je podle mě to poselství, co by ty běžní lidi měli vědět. Tak jo, díky moc za tvůj čas, tolik asi za mě všechno, pokud Jerona napadá nějaká další kreativní otázka. Já myslím, že jsem byl kreativně dost inspirován. Bylo to fajn, díky moc za tvůj čas ještě jednou a když tak textovou verzi tady toho rozhovoru, nebo ne tady toho přesně, ale jako na podobné otázky, najdete na webu Fulbrightovy komise a já se budu těšit zase někdy někde třeba na veletrhu vědy, že se potkáme nebo tak něco. Určitě. Tak jo, tak děkuju, doufám, že jsem nebyl moc ukecanej. Ne, díky, naopak jsme tě potřebovali trošku rozkecat, protože jsi byl tak rychlý, že jsem si řekl, že to chce ještě okořenit nějakýma historkama. Každopádně moc díky za čas i za mě a loučím se i s našimi fanoušky, díky za sledování a tenhle ten záznam bude k dispozici samozřejmě standardně na Twitchi a také na YouTube. A loučím se i s naším dnešním hostem Ondřem Novákem z FI ČVUT z Prahy a také Fulbrightistou, který nám pověděl mnohé o cestování a tak vůbec. Čau, Ondro. Čau.